Pomoz mi. Ale jdi. Ne. To je moje zlouba. Ať se hned vrátí, hned. Příteli, ty jsi trouba. Co dokážeš teď hned? Světlo. Tak neřvi. Tam? Tam spí. Já umřu, já... Tak neřvi, povídám. Už je tma. Snad se všechno spraví. Měl bych tě potrestat, když jsi tak hledavý. Jdi pod balkon. Já budu z úkrytu napovídat. Jdi. Roxano? Podej mi kamének. Kdo volá? Já. Kdo já? Kristián. Náš Rek. Poslyšte. To vyšlo. A nekřič, nejsi vlas. Jste nudný, jděte pryč. Roxano, smilujte se. Váš cit už chladne. To ty, Bože, víš, no právě naopak. On roste přes příliš. Ne. A to ty, Bože, víš. To právě naopak. On roste přes příliš. To zní líp? Konekce mé duše prosí a věřte, trápí mě, neboť je příliš čilý. V kolébce mé duše rychle sílí. A věřte, trápí mě, neboť je příliš čilý. To má vtip? Nicméně, co jste to za muže? Neskrotíte-li ho dřív, než vás přemůže. Po prvním pokusu mám strach to zkusit znovu. Ten malý Dareba má sílu Herkulu. Po prvním pokusu mám strach to zkoušet znovu. Ten malý Dareba má sílu Herkulovu. Výborně! Prozatím zabil dvě příšery, pýchu, pochybnost. Prozatím zabil dvě příšery. Pýchu a pochybnost. Jak vtipné příměry. Mluvte však rychleji a řekněte mi více. Snad vaši obraznost nesouží pakostnice. Ne, tak to nepůjde. Verš vázne, vzlétat má a zatím klopítá. Proč? Proč? Už padla tma. Cestu k vám do ouška si hledá jenom stěží. Ale má slova k vám docela snadno běží. Běží. A také vím, proč bez všech nesnází. Pokaždé přímo mě do srdce dorazí. Mám srdce veliké, vy máte ouška malá. I z jiné příčiny tak pěkně utíkala. Běžela z kopečku, má musí nahoru. Polepšila se však teď, během hovoru. Přišla zas do cviku. Kdo necvičí, ten chátrá. Opravdu míří k vám, má slova trochu z patra. A když jen jedno zlé slůvko, jen jediné, z té výše dopadne, mé srdce zahyne. Já se jdu dolů. Ne, Tak pojďte sem blíž, ano? ne, Proč? ať je mi dáno chvilku se potěšit z té řeči nepřímé, aniž vás uvidím. Aniž se vidíme. Ať nad skutečností zvítězí fantazie. Vše je tak rozkošné, plášť noci všechno kryje. Výjima váš letní šál, jen září kolem vás. Já stojím ve stínu a vy jste samý jas. Ne, ani nevíte, jak si této chvíle cením. Často k vám hovořím. Vždy s velkým zanícením. A přesto poprvé hovoří k vám tento den mé srdce. Až dnes? Proč? Dřív jsem byl omámen vašimi pohledy, kde kdo díky jejich kráse vystratil hlavu, že vše je tak nové.
Zdá se, že tuto noc s vámi poprvé trávím čas. Skutečně, máte dnes docela jiný hlas.